Vážení přátelé, já vás vítám u první komentované bitvy z Company of Heroes 2. Rozhodně není teda první, protože jsem žil tenkrát komentoval ještě nějaký bit, nějakou bitvu z beta verze Company of Heroes 2. Nicméně, jak jste asi všichni viděli, tak mám, nebo jsem recenzoval Company of Heroes 2, to ten datadisk The Western Front, Front Armies. S tím, že teda samozřejmě jsem recenzoval i Company of Heroes 2, jenže tu mám novinářskou verzi, to znamená, že v podstatě já jaksi nemůžu hrát normálně Company of Heroes 2, takže mám jenom tady tyhle dvě armády. Vidíte sami, že je to 2v2, já jdu za západní Oberkommando Wehrmachtu, jak jsem napsal, to znamená prostě západní Wehrmacht. Společně se mnou je tu Ulda, který jde za klasický východní Wehrmacht. No a proti nám potom zde stojí Američan Han Solo a společně s ním i Rus Red Terror. No to zní zajímavé. Mapa je to Hurgent Forest, je to na Victory Points, každý tým má 500 bodíků. Je dobrý, že tady uvidíte, že jo, všechny ty frakce. Budeme se dát především můj postup, nebo moji hru, samozřejmě. Vidíte tam něco, hoši? Vidíme tam barely, pane. Výborně. Jinak teda, jak už jsem vysvětlil i v té recenzi, kde to neviděl, tak zatímco, že jo, ty klasické frakce z dvojky staví normálně budovy, tak i samozřejmě my stavíme budovy, ale my to máme, třeba Američani, jak jste viděli, sami už to mají postavený rovnou. Zatímco my, nám přijíždí nákladňáky. A takhle to přestavujeme. Chodem. On se to staví samo, čo, to je hezký. Já zabírám tady ty vrchní body, společně se mnou Ulda tady zabírá ten prostřední a tady už začíná přestřelka. Jinak jako jsem chtěl říct Hearts of Iron, ale to stínování společného. Co se týká komentování Company of Heroes 2, tak přeci jenom musíte se se mnou trošku, musíte mít se mnou trpělivost. Ještě to, generátor. Ještě, že jo, je to teprve druhá bitva, kterou komentuju, takže si nejsem jistý, jestli to všechno odkomentuju úplně tak dobře. Nicméně věnujeme se tady té pasáži. Společně tady já ještě bojuji, ale tady tohle je určitě zajímavější, protože tady máme daleko více ruských jednotek než těch německých. Jak to mohl ukázat takhle, pár. Dokonce i americké vozidlo, no ty brďo. Takže tady je Urda vytlačen. Celkem jednoznačně. Jak chodíte, já tady v klidu. Hoho, to bylo zajímavý, viděli jste to, blup. Slyšel jsem spoustu názorů při porovnání Man of War s Company of Heroes 2, že Man of War je samozřejmě reálnější. Přičemž i mě trošku vadilo, že oni do sebe střílí a jako nic, jako vidíte sami, zblízky na sebe střílí a nic se neděje, jo. Třeba teď tady je to hezky vidět. Když ten to teda turna nepotvrdil. Nicméně důležité je, že teda to krom toho, že to vozidlo tady Uldu celkem jako docela brutálně, no dokonce já jsem se poslal posily. Tak přece jenom já na Company of Heroes 2 pohlížím na něco jako na Warcraft, jo. Přece jenom Warcraft 3 taky, že tam máte jednotky, mají životy a tak dále, není to tím způsobem reálný, takže já si prostě Company of Heroes 2 i vlastně jedničku si prostě představuji jako obdobu Warcraftu, takže mi to vůbec nevadí, že prostě jednotky mají životy a stří na sebe z metru a jako moc se netrefují. A tak dále. To, co se tady momentálně děje, tak vidíte sami, že já tady Uldovi pomáhám zabrat tu budovu. Volil jsem si toho, z těch tří generálů, které jste měli možnost vidět, tak jsem zvolil toho úplně vpravo.
protože tady má Radio Silence, což je asi jasný, co to dělá. Potom tady má, tak mají jednotky pasivní schopnost prostě a jednoduše, že když se pát třeba na ty false granátníky, mají tady granáty speciální, když určitou dobu nejsou v boji, tak se jim odemče ta schopnost a oni prostě každý ten muž hodí na určitý místo granát, což určitě vám někde ukážu. Já jsem se tady mezi tím zabral a Američan to zabírá, no to je Rus. Rus to zabírá zpátky, protože já jsem se stáhl, tady z nějakého důvodu jsem nezabral tenhle bot, nechápu proč. Potom tady můj ober soldát, ten mají, oh. Jo, to si pamatuju, jsem si říkal, aha, proto to asi tíkalo tak dlouho, ten granát. Tak můj ober soldát, ten mají prostě jako speciální MP44, no ta SDG44, ono je to celkem jedno, vybuchlo to mimochodem. Takže mají lepší dostřel na dálku, potom zkrátka objevování lokace a speciální Panther Command Tank, který taky uvidíte v téhle bitvě. Není to tedy první bitva, kterou jsme s Uldou odehráli, stejně tak jsem měl připravenou úplně jinou bitvu, kterou jsem chtěl natočit, tady vidíte sami, že už se nepřátelé dostávají daleko blíže ke mně, než by bylo vhodné. Měl jsem připravenou jednu bitvu, která byla velice zajímavá a velice neuvěřitelně velkým způsobem těsná. Bohužel však, když jsem ji chtěl natočit nedávno, jsem si řekl, jo, OK, natočím to, tak jsem si najednou všiml, že vyšel asi pravděpodobně nějaký patch opravnej, takže můj replay jaksi zmizel. Nedíval jsem se teda ještě konkrétně, jestli jsem ho třeba nějakým omylem neuložil nebo tak. Tady přijíždí moje Puma. Ale je to tak. Jinak tady mám připravený další nákaďák, z něhož udělám medical centrum, takže místo toho, aby ty jednotky běhaly až sem do základny, tak budou běhat sem na to obnovování. Uda tady, mezi tím se mu podařilo konečně vyhnat rusko-americké spojence, které tady vidíte se plazit a dobývá tento victory point. Já se tady mezi tím vracím zpátky do akce, protože jsem čekal na tu Pumu. Tady Američan tady jako docela brutálně přišel tu jednotku. A vidíte sami, že zatím, jakmile to dobiju, tak půjdu zase tady dál takhle postupovat. Vypadá zde. Vidíme zde, že se nějaké jednotky sem blíží. Samozřejmě já to hraju bez Fog of War, neboli mlhy války. Tak samozřejmě normálně jsme to neviděli, že jo, ale tak, aby to bylo přehlednější pro potřeby replaye. Ještě bych to samozřejmě mohl natáčet takhle, ale to, že jo, bez té minimapy, jestli to přijde blbý. A víc toho dali nejde, to škoda. Takže zatímco já tam v poklidu si jako zabírám pozice, tak Uda je tady docela pod velkým útokem, vidíte tam i spousta ruských konskripts. I když tady tenhle teda jako bych to stáhl. Ale vidíme krásný granát. Ale jo, podařilo se to stáhnout, no i když teda to byl hodně těsný. Na druhou stranu Uda tady má kulomet, takže ten... Je sami, že... Když jsem zase předělal ten half-track, co jste tam viděli, tak jsem ho předělal. Ano, to je spíš nákladňák než half-track. Tak jsem ho předělal právě na to medical centrum. Bacha, granát! Uldo! Oh. Oni tady mezi tím Američanem postavil bunker do této pozice, ovšem vidíte, že moje Puma jako si řekla ps, bunker, nevidím. A z ní rozstřílela ho. Já teda ještě ukážu rychle v rychlosti, tady vidíte, už to právě stavím tu schopnost, aby se vraceli sem. Vraťme se sem. Všimněte si, že ztrácíme prostřední bod, kde Američan má svoji speciální jednotku poručík. A poručíckou jednotku a nějaké ruské konskripty, to také vidíme. Mezitím však také ztrácíme ten levý victory point. Já vám chci právě ukázat tu speciální schopnost, tak neustále po očku sleduju tu svoji akci tam. A bude tady taková zajímavost, za chvilku, teď už tomu, já tady dochází, teď už k tomu dochází, já tady postavím miny, které budou účinné, možná to uvidíte. Ano, tady je ta právě poručícká jednotka, kterou jsme sledovali na středu, a právě na tu použiju tu speciální schopnost, takže už tam myslím běží, už běží chlapci, němečtí, takže... To je ono, no. Hodíte, jak je to účinný, krásný. Poručíci doporučíkovali. Já tady v klidu zabírám tady na vrchu body, zatímco Ula je tady opět pod útokem. Musel se stáhnout.
Ovšem daří se mu zabrat prostřední victory point, takže stále máme výhodu 2:1. A vidíte sami, že nepřátelé už jsou na 314 bodech. Tak jinak se nic moc neděje. Snad, takže se asi vrátíme sem, kde Ulda postupuje dál, pozor. Kde se střílí ale někde? Já nevím, kde úplně, možná spíš tady asi. Jo, já jsem tam postavil ještě další minu toho bodu, co jste viděli. A mezi tím se mi tady jako tak neohroženě zabírá ten vrchní bod. No a je docela blbý, že přece jenom ten Rus už má ty jednotky zkušený. Dvě hvězdičky. Aha. Ale někde tady byly, někde tady jsou ty zkušenější jednotky. Oni... No, další hvězdičky. Přijete si, že to je všechno. Tady byla chybička, já jsem je zapomněl stáhnout. Tady s tou pumou jsem se snažil trefit tady ten AA Half Track, ale vidíte sami, že moje puma jaksi dostávala šošku. Takže se mi stáhl. Občas se mi stává, že oni místo toho, aby couvali ty auta, no, ty tanky, tak mě začne se otáčet blbec. No nicméně já jsem byl vyhnán celkem jednoznačně. Co tady, Ulda tady pokračuje v akci. Máme se konec konců, kolik má jednotek. Vidíte sami, jak to má taky hezky zkušený, protože neustále bojují. A teď v lednu přišel zrovna. Ale zatímco oni neustále bojují, tak já jsem tam jakože to kouknu na chvílku. Co se týká Uldovýho generála, tak tady má half track, mortar, pasivní pancer pro kouře, myslím. Jo, nějaké objevení, předpokládám, lokace. Fragmentační bombu. Hezký překlad. A Tigra, no. Že já tady jsem se stáhl. Už jsem přijel i s dělem. Už jsem si radši udělal nějaký dílo, protože zatím moc tanku nemám. Vlastně jenom mám tu pumu, že jo. Která je trošku poničená, nicméně za chvilku přiběhnou inženýři a začnou na to makat. Jinak tady jsou ty jedny miny, tady jsou ty druhý miny. To jsem tady, myslím, taky postavil já. Oni tady. Mezitím zabere tady ten bod. Ulda se připravuje na protiútok. Postupně vidím, že vidíme tady na minapě, už tady přichází medium tank. Panca 4. Co tady mám dělo? Já tady mám své dělo. Mi stačí. Je pravda, že ti dva borci proti nám to jeli dost na pěchotu. Vidíme. Já řekl bych, že teď je takové hluší místo. Můj inženýř už mimochodem běží. Stavím další dělo. A dost možná už jsem postavil svoji poslední budovu. Která je na pancery, jak vidíte sami. Jinak můj Tigr se staví v základně. Königstiger dokonce. Takže To je ten ještě lepší Tiger. No, Tigr. A teď teda budeme se dát Uldu v protiútok, protože vidíte sami, že já jsem takovou už v klídku. Já tady už jenom teda opravuju tu pumu a rychle zpátky. Budeme se jak se Uldovi podaří dobít zpátky ztracené území, jinak si všimněte ještě rychlosti na minimapě, že ztrácíme prostřední victory point. Kam se přesunou všechny ty jednotky tady z tohohle victory pointu? Doufám, že vidíte moji myš. Jinak by to bylo dost blbý, no. Jsem určitě pod útokem tam, no, já útočím spíš. No a vypadá to docela, že za cenu těžký ztráce Uldovi daří pomaličku ten victory point zabrat. Je pravda, že tady... No i tady přichází docela dost posil. Ale ten tank je jakože docela rozhodující zatím, no. Ten to drží, tak říkajíc. I když teď už se musí stáhnout.
Já tady teda přicházím o tu Pumu, která dostala předtím zkušenosti. Stejně tak jsme ale všem zničili mít jejich AAčko, pokud se nepletu. A Panzer se stahuje. Takže nakonec bohužel Ulduk útok selhal. Tady se mi podařil krásný útok, který jsem teda propásil těma granátama. Všimněte si, že moje dělo tady docela hraje důležitou roli, stejně tak moje jednotky. To je kouř jejich, to je americký kouř. Ouch. To ještě mé. Oni teda bohužel měli už ten no. Co to je? To je bazooka. Ale nebyla jim nic spletná. Já jsem se tady stáhl, možná trošku zbytečně jsem to začal stahovat. Jo, tak to nebyl Victory Point, pardon, tohle je na benzín, tak to jsem se spletl. Ach, granátýrko! Au. Takže to stahuji raději. A docela těsně, protože tady mi zbyl jeden muž s hodně málo života. I když jemu toho taky moc nezbylo, no. Co se týká mých tanků, tak já tady přivážím Jagdpanzer, doufám, že to vyslovuju správně. Což je v podstatě vhodný tank, je to prostě ničitel tanků, jako no. Něco jako elefant, no, ale toho nemám. My tady mezi tím se nám daří zabrat ten prostřední bod, kde vidíte, já jsem sem přisunul to své druhé dělo. Ono tady má nějakou pěchotu a svůj opravený tank. Myslím, že to je ten opravený. Ne, ten je nový, opravený je tady. Opravený je tady. Já mezi tím zhromažďuju své síly, vidíte, se mi přisunuji to dělo, které se stáhlo, tak ho vracím zpátky. Je tady něco mimochodem jako v Total Waru? Není, škoda. Mezi tím doplňuji své muže a jdu zase do akce. Vidíte sami, že Američané a Rusové se tady trošku barikádují. Ale je dobrý, že zase máme výhodu těch dvou bodů. 2-1. Já jsem tady trošku to dělo postavil blbě, no já jsem si myslel, že budu kryt tady. Si pát, takhle jakoby. Takže to úplně nevyšlo. Uda tady mezi tím, to bychom malem propásli. Opět útočí na pozice. Dokonce i já tady mám nějakou svou jednotku. A myslím si, že tady už máme dva medium pancery, takže tohle už je celkem, když tady ti inženýři dostávají celkem na budku. No, tady se musí stáhnout. Ale tady ty pancery to myslím si velice jednoduše vyřešijou. I moje jednotka dostala na budku. No, tady je to jasný, tyjo, to je masakr toto. Tady tu jednotku bych teda stáhl, no, jako dvě hvězdičky. Už tak činí Rus, ale moc mu to nepomohlo, protože stejně umřeli. Teď tak byli nuceni stáhnout minomet. Takže Udovi se daří tady vyhnat rusko-americkou koalici. A Victory Point může zabrat. Já mezi tím jsem tady pod útokem, mé dvě jednotky jsou tady pod útokem... Co to sakra je, nějaký... Ale to bude nějaký transporter, předpokládám, s kulometem. Jo, je to transporter. Hádám. Ne, ono to má jenom prostě nějaký vozidlo, no, random. Mezitím můj Jagdpanzer tady dostal docela zásah, člověče. On je blbý, že on nemůže otáčet tou hlavní, že jo, musím si otočit celý. A což přesně, jak jsem o tom mluvil, místo toho, aby začal covat, tak jsem ji otočil, blbec. Já vím, že na to tady speciální funkce, no, ale tak já vždycky kliknu. No a Američané, zatímco nám se vypadařili na z levého Victory Pointu, tak my jsme byli vyhnáni z prostředního Victory Pointu. Tady ten pravý, tady se nic neděje, ten je celou dobu náš. Jinak, já jsem tady ještě si postavil Light Tank, Panzer 2. Nějaký další Volksgrenadierens. A... No a takhle to, dámy a pánové, vypadá, když vám dojde místo na disku. A vy o tom... Tak jak si nemáte tušení, takže jsem si toho všiml až po dotočení, takže to nějakým způsobem nastříhávám, doufám, že se to trefil. Všimám si, že tady na minimapě se řídí, o můj bože, 2D34, takže uvidíme, jak se Udovi podaří. Zatím se svůj tank opravuje.
Já tady to vozidlo, tím bych ujížděl, ty brďo. Jak to vypadá u mě? Já mezi tím jsem tady teda propásl to, že se mi podařilo těma minama sejmout jeho pěchotu. Můj lehký tank tady vyklepl nějakou jeho pěchotu a lebujeme se tady dvě T-34, které tady vypadají velice zajímavě. Uvidíme, jak se Uldovi podaří reagovat. No, reaguje tím, že ustupuje. Takže stejně tak si všimněte tady toho puše pěchotou, co tady jsme zaznamenali na středu. A což znamená, že já jsem byl vytlačen dost, možná jsem přišel i o to dělo. Ano, tady je mé dělo. Mezitím se mi však opět podařilo zabrat tady ten bod nahoře. Mám tady ještě svůj lehký tank, jak už jsem o něm mluvil. Můj Jagdpanzer mezi tím jede na střed. Aby když tak Uldovi nějakým způsobem pomohl, nebo přesně řečeno, abych se mi podařil zabrat ten střední bod. Mezitím ty dvě lehké autíčka jeli tady, pokusili se bránit můj útok, ovšem vidíte sami, jak se jim nedaří. Nehledě na to, že ještě do něho něco, do těch aut něco střílí, něco dalšího, nevím co teď přesně to je, nicméně boom. A druhé auto ujíždí. Uda tady přichází o ten Victory Point. A vidíte sami, že se kompletně stáhl do své základny, takže budeme sledovat teďka moje akci, kde se právě sem přiřítila ta jedna T-34 a můj lehký tank, byť už má jednu zkušenostní hvězdičku, au. No, tak to si moc dlouho neužil, že? Takže já jsem byl nucen se stáhnout. Co se děje tady na středu? Zdá se, že já jsem se konečně rozhodl k akci. Mohl bych to teda vylepšit. Abych měl Panzer Shrek. A můj Jagdpanzer by to mohl ustát, tu T-34 si myslím. Uvidíme. Důležité je však, že to zabíráme, jak to vypadá zde tady. No, kdyby vystoupil, tak to zabere. Ale škoda, že jsme tady propásli díky mé neschopnosti tady ten výbuch. No zkrátka, dokážete si představit, já jsem sem dal minik, co jste viděli a oni najednou takhle šli, tu dudum a jenom prásk. Ještě další mini jsem dal tady a vidíte sami, že i tady to buchlo, takže i tady jsme zaznamenali úspěch. Já už tady zabírám ten středový bod. Na druhou stranu Rus. Tady zabírá tu naši, z našeho pohledu, levou stranu, ovšem vidíte sami na minimapě, že Uda se připravuje k velkému protiútoku. Podíváme se, jestli se tady něco nechystá dalšího. Nevypadá, takže budeme sledovat jeho akci, kterou začali pancergranátníci a už přijíždí první Panzer 4. Druhý Panzer 4, no tak já myslím, že to takhle to bude asi hezčí. A zrovna dostali antitank rifle, tyjo. A ještě light machine gun, ale už se stahují. Počkejte, já slyším enemy panzer engaging, to budu já. Ale kde? To není panzer samozřejmě. Možná, ano, co by to střílelo? To byl spíš Němec, ale to přece není pancer, ty brďo. To bylo neblázněte, hoši. Samozřejmě, že jo, vidíte sami, že já začínám protiútok zase tady na tu budovu, no tady na ten bod, který Američan se snažil využít ještě více pomocí budovy. Moje pancerfausty totálně drtí. Vracíme se sem, kde Ulda intenzivně opravuje tento tank. To je zajímavý toto. No, to byl výbuch německého tanku. Tohle je velice zajímavé. A myslím, že tenhle Uldův tank nemá šanci. Nejvíc aspoň byl mazničí tenhle tank. Škoda. Teď už. Ne, to byla jenom hlavní zbraň. No škoda no, bylo to těsný. Ale já jsem dostal má zničenou hlavní zbraň, má problém s motorem. Pojďte, trefte to. Myslím, já tady v klidu, jo. Já tady vlastně nemám žádný problém. To mě samotného zajímá, jak dopadne ten tank. Zase je to ustojí, čověče.
A vypadá to, že to přežije. Nicméně naši soupeři už mají méně než 100 bodů, takže byť... Vidíte sami, máme všechny 3 body, protože Rusům se při tomto útoku nepodařilo zabrat ten Victory Point, no přesně řečeno, nepodařilo se jim zabrat ho zpátky. No, takže my jsme v pohodě, já tady ještě navíc opevňuju ten prostřední bod svým dělem. My jsme tu pod útokem. A teprve teďka Rusové se snaží zabrat ten jeden z bodů, ale přece jenom... Vidíte sami, že jsou na tom pořád velice bídně, já už navíc se dívám, že mám docela zkušenou... A zkušené muže. Ježiš, zkula mi myš. Jo, tady jsem viděl, jak mi jak tady padá najednou ta dýmovnice, tak jsem si řekl, rychle odsud vypadnu. A udělal jsem dobře, jak vidíte sami. Uda se chystá na další protiútok a ano, vidíte sami, použil jsem svůj speciální generálskou schopnost a přijíždí do akce můj Panzer, velitelský tank. Nevím teda, co tady vymýšlel, protože já jsem jenom klikl, aby jsem přijel Uda na mě. Co děláš, vole, s tím tankem? A já, co? On tady něco vymýšlel, ten tank, no. Už jedeme do akce. Vyvá posledních 50 bodů. A ještě jsem navíc zapnul Radio Silence, takže oni nevidí. Počkejte, to bychom si mohli schválně se podívat. No vidí jednotky, já předpokládám, to bylo Uldovi jenom. Takže moje nevidí jou. Ani na minimapě, ani... No na minimapě samozřejmě normálně jo. Ale toto je můj Panzer. Není to teda King Tiger, ale... Čekejte, bych mohl konec konců. No tam zavazí ta pauza, no. Ale tak... Padá hezky. Jenom má takový divný barvy teda. Mi přijde. Vystřelí? Vystřel. Takže prás. Jo, tam přijíždí Tiger už, no. Uldův. Tady to vzadu. Ale fakt ty barvy mi přijde takový divný, člověče, na tank. Takový, jak kdyby to bylo kreslený. Tohle už vypadá líp, no. Ale má, myslím, nějaký skin na tom údaj. Ale nedal bych se minul. Nějaký tank, no to ne. Už na tom není moc co komentovat, tohle je poslední akce. Asi tušíte, že jsme vyhráli, takže tady už snad jenom, už odpověz drop. Tady už snad jenom takhle, no. Ti tam dobře dostali, teda ti moji. Vypadá jako T-34, ne? Pokádám. No jasně. Tady z těch medium tanků. Nicméně... Řekl bych Victua, ale to úplně nesedí, no, takže... Zkrátka jsme vyhráli. Doufám, že uvidíte ještě závěrečné statistiky. Nemám tušení, ale asi jo, doufám. A tak ne no. Takže díky za pozornost, určitě bude nějaké případně další demo. A zdravstvujte.